Dobré dopoledne, vítám vás u 5. dílu pořadu Volejte kryptořediteli, kde si odpovídáme na základní dotazy ohledně světa kryptoměn. Nebudeme to déle zdržovat a jdeme na první dotaz. Tak, první dotaz máme od Honzy a ten se ptal: Kubo, kde stakeuješ Ethereum? Tak, první věc, musíme si říct, co je to staking. Stakeování alias staking je vlastnost určitých kryptoměn. Vy si musíte uvědomit, že ty kryptoměny fungují každá jinak podle toho, na jakém konsenzu jsou stavěné. Co je to konsenzus? Konsenzus je třeba proof of work. Na tom je stavěný Bitcoin, že se takzvaně těží. Jenomže všechny krypta se netěží. Máme těch konsenzů aktuálně okolo 15-16 a jeden z těch konsenzů se jmenuje takzvaně Proof of Stake. Další je třeba Proof of History, Proof of Authority, Proof Delegate, Proof of History a tím vás tady nechci zatěžovat. Zpátky ke stakingu. Ethereum je stavěný na konsenzu Proof of Stake. Co to znamená? To znamená, že ti uživatelé, co vlastní to Ethereum, tak to Ethereum uzavřou do bloku a do toho daného blockchainu, toho Etherea, ty svoje Etherea tam uzamčou a na základě toho oni dostávají odměny ve formě těch Ethereí. To je takzvaný staking. A ten staking je naprosto úžasný, protože ten ekosystém toho blockchainu, teďka si vemete na to Ethereum, protože to Ethereum je blockchain, se udržuje tak, že ty lidi v tom mají důvěru a uzamykají ty dané Etherea a na základě toho dostávají ty odměny. Takhle se udržuje ten ekosystém toho Etherea a Cardana a Avalanche, všech prostě kryptoměn, co fungují na bázi Proof of Stake. Jednoduše řečeno. A tomuhle procesu se říká takzvaně staking, že to tam uzavřu. Co se týče osobně mě, tak já Ethereum nedržím, ale drží ho naši klienti a ty ho stakeují na burze Coinbase. Tam ho uzavřou na měsíc, popřípadě na 3 a tam to stakeují. Takže takhle jednoduše jsem nejprve vysvětlil, co to je staking, protože to úplně není jednoduchý na pochopení a zároveň jsme si řekli, kde teda stakeovat to Ethereum. Tak, první otázka zodpovězená, jdeme na druhou. Ta byla zajímavější, tohle taky byla dobrá otázka, ale tahle byla zajímavější, od Verči. Ta se mě ptala, co to jsou vlastně ty kryptoměny. Že to nechápe, že to je pro ní složitý, že si to nedokáže prostě představit a že tomu prostě nerozumí. Tak co to je? Takže ty kryptoměny jsou primárně algoritmy. Ty algoritmy a ty krypta jsou nějak naprogramovaný předtím, než jdou na trh, než se spustí. Příklad, Bitcoin je naprogramovaný tak, ten algoritmus, že má omezené množství, je 21 milionů a každý 4 roky se těží a těží se o půlku míň. Jo. A navíc je stavěn na bázi konsenzu Proof of Work. Ale každý to krypto je jiný a je jinak naprogramovaný a má jiné vlastnosti. Takže primárně ty krypta jsou, prosím vás, algoritmy. Jo? To je důležitý si říct. A sekundárně ty krypta mají nějaké vlastnosti, které jsou pro ně specifické. Třeba Bitcoin je platidlo. Jo? Jeho primární funkce Bitcoinu je prostě platidlo. Monero platidlo. Jo? Další Dash platidlo. Další Zcash platidlo. A jde o to, že třeba tady ty krypta, které jsou na bázi Proof of Work, tak jsou platidla. Pak máme třeba Proof of Stake, o čem jsme se tady bavili v předchozím dotazu. To je třeba Ethereum, to je Cardano, to je Avax, to je, Solana není, to je na Proof of History, a to je jedno. Ale těmhle kryptám, tam ta vlastnost je, že oni jsou takzvaně blockchainové platformy. No co to znamená? To znamená, že na těch daných kryptoměnách alias blockchainových platformách můžou vznikat nějaké projekty. Jo? Příklad teďka Chainlink vytváří naprosto robustní spolupráce se Swiftem, s UPC a tak dále. Jako
na tom kryptu prostě jde stavět něco. Jo? Je to blockchainová platforma, na které jde jdou stavět prostě různý projekty, různý smart kontrakty a tak dále. To je vlastnost, ku příkladu, tady těchhle z těch coinů. A pak máme ještě třetí, aby toho nebylo málo, a to jsou tokeny. A tokeny to jsou prostě coiny, které jsou taky stavěný na nějakým blockchainu, ale ty nevytváří nic, to jsou prostě tokeny, přes které jedou peníze. A to jsou třeba meme tokeny, Pepe, Floky a tak dále. A teď už zabíhám do detailů. Primárně prostě krypta jsou algoritmy a každý to krypto je zkrátka specificky na určitou věc. Tečka. Jo, víc potřebovat znát nemusíte. Tak a poslední dotaz je od pana Bureše. A pan Bureš se ptal, v jaké fázi bull marketu už jsme. Děkuji. No, pane Bureši, takže za prvé, super, že víte, že jsme v bull marketu, a pro diváky, co to je ten bull market. Bull market je fáze v trhu, dejme tomu, takhle bych to nazval, kde rosteme. Jo, kde to jde prostě všechno nahoru. Bull market alias beachy market, beak, jo, že prostě má ty rohy a jde nahoru. Tady ta fáze trhu se vyznačuje tak, že prostě všecko roste. No a teďka kde my jsme s tím kryptem? No my jsme už v té pokročilejší, ne-li té konečné fázi toho bull marketu a jediné, co před sebou máme, tak tu euforickou část. Tam ještě nejsme. Ta euforická část bull marketu se vyznačuje tak, že zkrátka všecko rapidně a nesmyslně roste a v médiích se o tom píše, všichni o tom mluví a když to přeženu, tak i uklízečky chcou nakoupit Bitcoin nebo jiný krypto. To je euforická část bull marketu. A my jsme před ní. Jo, my jsme těsně před ní, ještě tam nejsme. Co se týče opaku bull marketu, tak je to takzvaně medvědí trh a ten medvědí trh se vyznačuje tak, já se omlouvám, ten medvědí trh se vyznačuje tak, že zkrátka všechno klesá dolů. Jo, tak se vyznačuje medvědí trh. Takže bull market jsme před tou euforickou částí a zkrátka jsme v pokročilé fázi toho bull marketu. Jo? Tak, to byly všechny dotazy, my za ně děkujeme, já se teda omlouvám za ten call, vidíte, že klienti nespí. Každopádně, kdybyste měli nějaké dotazy, pište to dolů pod videa a my děkujeme a mějte se hezky, nasanou.